Dobrý den, vítám vás na místě, které má na Kladně nejen mimořádné jméno a silnou historii, ale i obrovský potenciál do budoucna. Tato nemovitost funguje už od začátku 20. století a více než 100 let patří k významným společenským místům města Kladna. Jedná se o rozsáhlý objekt s restaurací, přilehlým sálem a zahradou, situovaný na strategickém místě v rámci města a právě díky své poloze i charakteru nabízí široké spektrum možného využití. Stávající objekt nabízí rozsáhlé přízemí o výměře 542 m2, podkroví o ploše 270 m2 a sklepní prostory o velikosti 74 m2. Dispoziční řešení je otevřené a umožňuje flexibilní přizpůsobení podle konkrétního záměru nového vlastníka. Celková výměra prodávaných pozemků činí 1363 m2, z toho zastavěná plocha představuje 726 m2 a zahrada 637. Nemovitost je napojena na veškeré inženýrské sítě a přístup na všechny pozemky je zajištěn z obecních komunikací. Dle platného územního plánu se objekt nachází v ploše, která umožňuje výstavbu 2 nadzemních podlaží a podkroví. To otevírá prostor jak pro další rozvoj gastrospolečenské funkce, tak pro investiční či developerské využití v souladu s platnými regulativy. Tahle nemovitost nabízí prostor pro vaši vlastní vizi bez předem daného scénáře. Pokud vás objekt zaujal a chcete se pobavit detailněji o možnostech využití, ozvěte se mi a domluvíme si osobní prohlídku.